Potom se vrátím zas, uslyším by zváněti, smutného hlasu zvon, jak již rozkvétá. Jak kvete, kvete přebolestnou snětí, které má jméno Pěta. To byl červený obraz a teď uděláme obraze v základních barvách, to znamená, že teď přijde černý a potom bílý. To odešel Bůh. Je jinde, jak to neříci, jednou se vrátí snad. Hle, pomatejí byřici, jdou Boha prázdnou ulicí, životy zasírat. To byl černý obraz a teď dáme konečně ten bílý. On je sice jaro, ale tohle to je v zimě, ale to vůbec nevadí. Je to Jiří Orte, jinak ten básník, který ho jsem zhudebnil. Zasněžené pláně s paletou v ruce, kdo si stál. Sněžilo, sněžilo do jeho malování, on nevěděl, on maloval. Tu dlouhou zimu, její pevné kosti, údolí klína hlubší, nežli chtěl. A výšku jader z trbé závratosti, sněžilo na model. Tu havran zakroužil, ach bože, co ten chce tu? A odkud přilétá? Byl štědrý prosinec, sněžilo na paletu. A prázdná byla paleta. Vlastnice malování, jež padá na pláta. A je jak bílý sníh, jenž neví, neví ani, proč padat má. Ta strašná
bezmocnost zastavit prchající zeslábla ruka tvá. Jazyk máš svázaný a nedovede říci tomu, co roztává. O věčné proměny, ta je vše utajené. O věčné proměny, až rozplynu se s ní. Kde bude duševá, kde bude v které ženě a v kterých závějí. Zasněžené plády s paletou ruce, kdo si stál. Sněžilo, sněžilo do jeho malování. On neviděl, on maloval. On neviděl, on maloval. Já na tu hraju většinou takový spíš pomalejší věci a vezmu si tento nástroj. Tam jsou potom CDčka, kdybyste měli zájem, tak tady budu mít CDčka taky. A zahraju vám na tento nástroj, který se jmenuje Níněra. Je to nástroj, který jsem přišel v 9. 10. století do Evropy od Maurů a zabydl se tady. Takhle vám ho odevřu, zároveň ho trochu naladím. Tady je takový kolečko, který dřevo ty struny. Jsou tady tři bordunové struny, jedna melodická. Tady, jak vidíte, ty praporky, jak to nazvedávají tu strunu, tak ji zkracují, takže to dává vlastně ten tón. Používá se k tomu taky na to kolečko, jako na každý switcher. Samozřejmě kalafuna. A to my uděláme, protože jsme po delší cestě a trošku to nakalafunujeme. Každá z těch strun je ještě obalená vatičkou. Jednak, aby se chránily struna a jednak, aby ten tón byl takový kompaktnější. To zatím můžeme nechat na zemi. Takže vezmeme kalafunu. A jenom to takhle. Jenom to takhle. Tohle to je kolíček, který vlastně tam vibruje a dává takový ten tučivej tón. Jako každý. Ráda se rozlaďuje. Ještě zavřeme, protože ono je to kolečko dost háklivý. A
Zahrova báseň naděje se to jmenuje, je to zase Jiří Orten, básník a moje melodie. Takže já se to upevním tak, aby mi to nalítalo. Tudy vrády a táhnou hejno zmihy a táhne tudy píseň, kterou děs má rád. Ty běžíš za nimi, utíkáš kalvárií, je velmi pozdní čas, otvírá ústa zra. Na vyvrácených patíších se usadili ďábli, se smutně střečkují a zbotí kopity. A kde pak zimy jsou, který jsme sladce zábli, když všechny sklenice už byly dopit. Se zazelená, já budu jeho plot, já budu jeho štít, já budu jeho krev, já budu jeho žena, já budu paprsek, jež tma svý zachytě. Je těžké desky jej, je krásné do desky, zatímco vlající šáteček rodičin místo mi slibuje ve věčné bolesti. Ať zahlazuje stopy mé cesty poslední, ať bouře česá zem, ať hory menší jsou, než byly za potopy, je ještě láska v nás pod strašným obrazem. Tak a dáme si jednoho Biona a jmenuje se Balada bravoučná. Ať falešně zdáš kosti hráti, či odpustili prodáváš, nejlhá tak si dvě přísáti, na petultej se baš, spale dělej minci špatně vaš, či lupičem buď sakramenským, kam mě se co vyděláš, všechno do puty kaženským, všechno do puty kaženským. Praště kouzla zdá se zdáti, kuželky hry a mariáš,
hej, na cymbál uč výbovati, na flétu pískej dardu baš, snad vandrovati s kůmštem znáš, ať lidským či náboženským, tak sem přizdej, kam to dáš, všechnem do puty kaženským, všechnem do puty kaženským. Vím stůřech se vyhýbati, tak budu dělávat se snaď a koně utře zapřáti, ať studovat lidi hodláš, však ti to stačí, uhlídáš, ale kam dáváš groše, ven s tím, co v konopí si naděláš, všechno do puty kaženským, všechno do puty kaženským. Co parády a botek máš, co šatu švihem cizozemský, kdy promazáta tě nastrkáš, všechno do puty kaženským, všechno do puty kaženským. Děkuji.